Stávejte. Haló, stávejte. Policie. Stáváme, haló, pane. Stávejte. Haló. Co tady děláte? Dobrý jste... večer. Víte, kde jste? Policie. No co, tady nebudete spát asi? Běžte si lehnout domů. Lidi na vás volají. No pojďte, stát z toho. Chcete pomoct? Haló. Nesmíte tolik pít teda, jestli si to nepamatuje. Dobrý, pojďte. Tak stůjte, stůjte. Ty doklady a běžte domů. Dobrý, pojďte. Běžte domů. Prosím. Sklidněte se, musím vám to vysvětlit. Já jsem v práci.